Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na tomhle kanále a v dnešním videu vám ukážu 5 nejhezčích shader packů, které jsou v roce 2022 dostupný na Minecraft 1.18. Jenom rychle předtím, než se do toho pustíme, bych chtěl podotknout, že jakákoliv podpora pod videem se extrémně hodí a právě rozjíždím novou Minecraft Let's Play série z Minecraftu 1.17.1, takže pokud máte zájem, tak se určitě podívejte a když tak hoďte nějaký odběr, protože se právě blížíme k 3000 odběratel. Nicméně se pustíme rovnou do toho videa. Takže dámy a pánové, na pátém místě máme shadery, který se nazývají BSL shaders. A já bych chtěl jenom rychle říct, že tyhle shadery patří mezi tě víc realistický, jak můžete vidět. Celkově to má velmi, velmi intenzivní osvětlení, ale bohužel patří mezi ty náročnější, takže drtivá většina lidí s nima nebude moc, jako moc hrát, protože opravdu je to velmi, velmi náročný na počítač. Nicméně vypadají velmi dobře a kvůli tomu jsou na pátém místě. Jinak takhle ty shadery vypadají, když začne pršet, je to poměrně hezký, ale neuvidíte tady žádný najetý efekty jako kapičky na vodě nebo něco takového. Tohle ty shadery většinou nemají z toho důvodu, že by to strašně lagovalo ten počítač. Nicméně tohle jsou BSL shaders a jo, páté místo. Takže na čtvrtém místě máme Seus Renewed shader, dámy a pánové, a zajímavá věc o těchto shaderech je to, že tohle jsou prakticky první shadery, co kdy do Minecraftu vyšly, takže jsou fakt velmi dobře vyladěný. Jako běží to celkem dobře na to, jak realistický to je, ale pořád, co se týče toho, jak náročně je to na počítač, to patří mezi ty náročnější. Jinak můžete vědět, že voda v tomhle shader packu vypadá naprosto úchvatně. Jako pravděpodobně takhle dobrou vodu nemají skoro žádný jiný shader. No, ale jinak tyhle shadery fakt patří mezi ty víc realistický a jako částečně za to zaplatíte tím, že vám prostě budou padat FPSka. Jinak když začne pršet, tak tady jsou velmi, velmi pokročilý efekty odrážení ve vodě a takový věci, jako že všechny bloky na sobě mají prostě tu vodu a mají odrazy třeba turček. Takže fakt tyhle shadery patří mezi ty víc realistický a už jenom na základě toho, že vyšly před velmi, velmi dlouhou dobou, tak jsou velmi dobře optimalizovaný, takže třeba pokud hledáte něco realistického, tak tohle je určitě velmi dobrá volba. Takže na třetím místě máme shader pack Sildur's Vibrant Shaders a to je z toho důvodu, dámy a pánové, že tohle je pravděpodobně nejlíp optimalizovaný shader pack, jaký najdete. Je to strašně dobře optimalizovaný, mě to tady běží až na 140 fps a tohle je nejvyšší nastavení těch shaderů, takže pokud třeba dám low, tak mi to klidně poběží třeba na 250. Nicméně můžete vidět, že všechny barvy s těmahle shaderama jsou strašně sytý, což to záleží na tom, jestli se vám tyhle věci zrovna líbí, ale jinak tyhle shadery jsou známý, protože všechno extrémně dobarvujou a celkově i třeba voda je naprosto krásná. Jinak když začne pršet, tak tyhle shadery velmi rozmazávají úplně všechno kolem sebe, takže když se podíváme na ty torčky kolem nás, tak kolem sebe mají takovou mlhu, což je velmi realistický. Jinak tenhle shader taky má odrazy od zamlžených jako zakapaných bloků, takže když prší, tak prostě všechny bloky mají odrazy. Jinak tenhle shader pack patří mezi ty nejhezčí a zároveň jsou fakt velmi, velmi dobře optimalizovaný. Takže tohle jsou na třetím místě Sildur's Vibrant Shaders. Takže dámy a pánové, dostáváme se k druhému místu a tohle už je moment, ve kterém mi začíná hořet počítač. Jak můžete vidět, tak mi to běží na nějakých 30 až 40 fps. A to je z toho důvodu, že na druhém místě nejsou žádné jiné shadery než Seus PTGI. Nebo jak je většina lidí zná, z těch videí s Minecraft Ray Tracingem. Takže tohle jsou prakticky nejznámější Ray Tracingový shader do Minecraftu. Pokud nevíte, co Ray Tracing znamená, tak to znamená, že no prakticky je to velmi, velmi realistický osvětlení, jak můžete pravděpodobně poznat z toho videa. Ale ten problém je, že na tohle potřebujete dva požadavky a to mít sakra dobrý chlazení v počítači a za druhý mít celkově NASA počítač, protože tohle... Tyhle shadery jsou sakra náročný, dost možná jsou to nejnáročnější shadery, jaký můžete najít. Takže pravděpodobně pokud nemáte nějakou 3080, co se týče grafické karty, tak pravděpodobně tyhle shadery úplně nerozjedete. No ale jak můžete vidět, všechny odrazy těchto shaderů jsou extrémně realistický, celkově to osvětlení vypadá jako v reálném životě a z toho důvodu je to tak strašně náročný na počítač. Nicméně se pouštíme na první místo. A teď se, dámy a pánové, na prvním místě dostáváme na shadery, které jsou zdaleka ty nejhezčí, co jsem v životě používal. A to jsou Complementary Shaders. Seriózně, ty západy a východy slunce s těmahle shaderama, o můj bože, to dělá z Minecraftu nejhezčí hru na světě.
Nicméně ta věc, ten důvod, proč jsem umístil tyhle shady zdaleka na první místo, je to, že běží strašně dobře. Jako seriózně, tyhle shadery jsou extrémně dobře optimalizovaný, prakticky kdokoliv s mírně výkonnější grafickou kartou je dokáže rozjet. Možná vám to poběží třeba jenom na 60 fps, ale i tak to vypadá hrozně dobře. Nikdy, v životě nikdy jsem neviděl hezčí shadery než jsou tyhle. A jedna věc, kterou určitě stojí za to podotknout, je, že tyhle shadery mají i ray tracing, takže prakticky je to jako ty shadery na druhém místě, akorát je to mnohem líp optimalizovaný a mnohem méně náročný, takže jak můžete vidět, tak všechny odrazy na blokách jsou, vše je to strašně, strašně realistický a strašně hezký. A myslím, že pokud hledáte nějaký shadery, který vypadají fakt velmi dobře a zároveň můžete používat v reálném survivalovém světě, tak tohle je snad ta jediná volba, která dává smysl. Takže dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jako vždycky, jakákoliv podpora jako like, odběr, komentář se extrémně hodí a jo, uvidíme se v příštím videu. Mějte se.